Jdeme. Hele. Všichni ven, jedem. Hej, no já to. Freddy, tuhle stranu. Vento. Jo. Běž. Adame, pojď. Jdeme, pojď. Tam vidím, úplně nahoře. Mají sračku dopředu. Gečko, šup. Ano, Gečko. Noha. Dík. Jeď. Nezastavuj. Jeď. Jsem prosím tě ve 4. patře, zatím negativní, provádíme prohlídku. Hele, drž chodbu tady, jo? Informace, že je na střeše! Kluci, informace, že je na střeše! Je na střeše, okay. Počkej, ve dveře, já budu brát jeho. Hele, zatím máme nosítka. Nemáme nosítka. Má střelu v zádech. Ne, záda ne, jenom ruka a noha. Tak přeneseme ty s tím pneumotoraxem, to je hned tady ta první. Ta pod stolem, tady ta je hned první s pneumotoraxem. Jestli máme nosítka, můžeme začít nosit ven. Turnikety, dávej turnikety. Říkám, tady holka si stěžuje na bolest zadku, jo? Jo, tady mám prostřelený zadek. Uklid tu židli, podej mi tu židli. Podej mi tu židli. Podej mu to tam. Druhý je tamhle, krytí hrudníku, dozadu, do rohu. Ještě máme! A tady dolů. Tam dva! Ne, to je tady vzadu. Hrudník. Na. To je hrudník. Levá. Už je to dobrý. Nahoru. Dobrý, sem, pojďte, jo. Sem, borci. Těžko rychle, jinak přijde. Ruce nahoru! Vydrž! Tohle není cvičení. Tak ticho teďka, jo? Ticho! Pojďte, jo, tam.